Ahoj děti, podíváme se na stranu 37, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Novákovi měsíčně platí za elektrickou energii zálohu 1950 korun, za plyn také záloha 2150 korun za vodu záloha 1680 korun za odvoz odpadu 256 korun. Tak tohle to je vlastně zápis. Hnedka se jdeme podívat na cvičení A. Kolik korun zaplatí Novákovi měsíčně za všechny položky celkem? Takže měsíčně za všechny položky celkem. To znamená, tohle to všechno sečíst. Tak já si tady vemu linky. A pěkně si to přepíšu. Ne, tohle to z paměti nedám, tohle to musím dát písemně. Takže 1950 plus 2000 a jsou to čtyři čísla, musím to psát pěkně pod sebe. 150 1680 a ještě 256, takže od stovek 200. 56. Vezmeme si pravítko a pěkně potrhneme. A budeme písemně sčítat odzadu od jednotek ze spoda nahoru. 6 plus 0. Takže 6 a teď 5 plus 8 rovná se 13, plus 5 18, plus 5 23. Trojku napíšeme, dvojku přičteme k vyššímu řádu. 2 plus 2 rovná se 4 plus 6 10, plus 1 11, plus 9 20, takže 0 napíšeme, dvojku přičteme tady k vyššímu řádu. 2 plus 1 3 plus 2. 5 plus 1, 6. Takže, tady ještě označím, Novákovi za všechny položky zaplatili 6036 korun. Řešení, výborně, máme to dobře. Takže Ačko je za námi, Bčko, kolik korun zaplatí Novákovi čtvrtletně za jednotlivé položky? Počkat, co to znamená čtvrtletně? Celý rok to je 12 měsíců aha, on je rozdělený na čtyři části, na čtvrtletí, takže 12 děleno čtyřmi rovná se 3, takže já každou položku, no a to teda ne všechno já, já vypočítám jenom elektrickou energii a zbytek uděláte vy, takže vynásobíme čtvrtletně, čili třemi měsíci, násobeným třemi, takže B a jenom ta elektrická energie. Takže 1950, ano, krát 3. Tak zase někde pravítko, potrhneme podle pravítka a počítáme. 3 krát 0 rovná se 0, 3 x 5, 15, 5 napíšeme, 1 připočteme později, 3 x 9, 27 plus 1, 28, osmičku napíšeme, dvojku přičteme později, 3 x 1 rovná se 3 plus 2, 5. Tak a já jsem vypočítal, kolik za čtvrtletí zaplatí za elektřinu, elektrickou energii, no a vy si chvíli přerušte video a dopočítejte plyn, vodu a od, vodu a odvoz. Jo. Tak, sedejte do toho. Poctivě vypočítali, tak se na to podíváme. Tak, já jsem 5850 vypočítal dobře a za ten plyn to je 6450, za vodu 5040 a za odpad 768 korun. Bezva, takže to máme i Bčko a teďka kolik korun zaplatí Novákovi za odvoz odpadu za celý rok? Takže pozor. Za odvoz odpadu, za celý rok, odvoz odpadu je tohle. A to je, tak já si to napíšu tady někde, takhle, C. E, 256 a celý rok je krát 12. Tak to pozor. Musíme si tady dát víc místa protože násobíme dvojciferným číslem. Tak, dvakrát 6 rovná se 12, dvojku napíšeme, jedničku přičteme, dvakrát 5, 10 a 1, 11, jedničku napíšeme, jedničku přečteme, dvakrát 2, 2, 4 a 1 rovná se 5 a teďka násobíme desítkami, takže tady. Tady začnu na, uh, psát 1 krát 6 rovná se 6, 1 krát 5 rovná se 5, Jednou krát dvě rovná se dvě. Pravítko přiskočí po druhé. Potrhneme a ty součiny sečteme. Dvě, sedm, deset a tu jedničku tři. Tak a teď se podíváme, zda za odvoz odpadu zaplatili 3072. Tak jdeme se podívat na řešení 3072. Fajn, takže tady tohle bylo, byla dobrá slovní úloha. Tady jsme si zopakovali písemné sčítání násobení jednociferným činitelem, dvojciferným činitelem. Fakt, tenhle, ten, tato ta slovní úloha nás docela prověřila.